Așa, la ha, la ha, la ha, la ha. Picioară, brinia. Jako Marko, tím se snad chlubíš? Je tady druhý, vole, pro tebe. To ti tak budu věřit, vole. To je na chod, vole, to piči. No nic, mám stažený ho kvůli aktualizace, takže jdu mrouskat, mějte se. Co máš stažený? No aktualizace. Na Hogwarts? Ano. To tam se to vypnou. Ty kurvo, že ho vyžral. The fuck. Wait, this is fucking pissed on me again. Ty, co dostal smažka, vole. Kde jsi viděl, co dostal ten první, vole. Vezmem to. Pojď za Vanvilu, vola. Týpek se chtěl vyžrát skoro. Jo, tak. Teď se nemáte. To píčo bylo za fight, vola. To vem. Mě úplný hovno přes ten baro. Já jsem je tam jak na salámu, ale ty pičo. Jeden, nice. No, jeden si užij, ty piče. Aláš pindíro. Nic, jdem na řeku, mám klíče, vele. Pojď jeden na jedáčku. Co to je? Podívám se na to smakové. Počkej, jak chcete jít pro ten klíč? Hala, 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 hala! Shotguna? Kala, Tandra. Dobrý, splash ještě. Špič. Dobrý den. Pojď ti tamhle. Je tam zóna, ale no. Jdem ho? Má dostal crack? Jsou tam dva. No mě ho zabili do píči. Protože tam někdo jebil, ale to byla. Dvacet. Ježiš, zase gypsy splashe. O můj bože, vole, mistr neomylnej. Mistr worldwide. A se rychle dívko. Amerik, můžeš jít 4 splashe? Jo. No a teď jsme v té situaci, kdy máme nejlepší loot gun, takže jdeme vyhrát. Tak to jsem rád, Daníku. Kde se baví. Nejde to prava, podle mě to co pořád. Dobrý. Jo, myslel! Míša is back, vole. To jde, jo. Nice. Thank you so much. Jo, my snubil, te tak teď zabij ho, dělej, dělej! Yellow, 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 yellow. Když jsi skrejt, tě nezabije? Já jsem, nezabije mě nikdy. Tak když ho přetáhneš ke mě, jak mě zabije, ale... To mě zajímalo. Jak
týpeček má zase jedno, kámo. Ty jsem mu dal 70 doslova minus. Ne, no, to má dělat dangery row, dal jsem 130. Má dangery row, ale. Jakože fakt ho má. Rychle, musíme finishnout fast, ale to má splatě všechno. Máš reboot, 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 šnel, šnel, nemáš čas, never to, jede zóna. Píčo, movement jak pájou s káma. Vypadá malučký klid, do píči. Tak páně vám mě dají, by the way. Ničím mu to. Tak na ničím, co je. Marcello! Co to je za damage? Jako i druhý byl vymazán, ne? Jo. Jdeme až zase prvnímu. Že co? Dal jsem mu za 100. Prvnímu. To vlastně jsem ho zabil já. Spíš ne, no. Kde letí, nevím kde. Takže to zase nějaký skurvovaj, kámo. 75 a dostal jsem box. Věbo, věbo, věbo! To jsem vymrdal, dobrý. Healou se jsem na hit. Co, jak jsi nezabil tu růželku? To dát, vole. To tebe mám skapal, vole. To jsme na píče. No a tohle prostě bude. Já jsem pohle ten slurp. Tak, týpče, týpče u mě. Kurva, duo. A duo, buzbenda. Píča Virgin fully bullet. Halo, píš dárku. Já vím, něco jiný kurzy byl sama. To už se má nic nemá. Já jsem vole jak na kreku, to je nehratelný. Slyším. Kamo. Jeden bite. Okay. Chtěl jsem se zvednout dva leti fuel, nevím co se stalo. Jde, jde do koune. Okay. Jsem se nadělal shakerovat, jsem ho zvedal piče, ale točil jsem se na sekundu a já jsem dead. Je na mojí koně. Nice. Čau, díku. Kamo, to se mě do píči zabilo, že jsem byl ve full metalovém boxu, kurva. No, benzínka. No, tak to mohlo zabít skrz ten box. Máš nějaký... Normálně. Mám. Kamo, když máš tady dostala 6 čusů, ty píčo. Já vím, já se nechce dávám. Mám se splashu, ale nedám ti ani hovno, vole. Tady máš další čusy. Aha. Tak to byla reklopka. Tady jsou někde ty rebootly. Tady skáču do piče. Co kde je? Je možná v tom boxu u rebootu. Já je tam. Tak to je banger timing, no. Na nohy! Píčo, kámo. Tak to jsem mu dál, jako. Pacha, ne? Ja. Ty debile, co děláš?
MOJ! Ne, je moje, dal jsem 160, ale co máme.